odpálit takovouhle hromadu dá trošku práce. Je tam potřeba suchý základ ze suchého dříví, hlavně, aby se vytvořilo žhavý jádro. Nedovedu si představit, jak nechtěně někdo, kdo si udělá malinkatý ohníček někde u lesa nebo v lese, podpálí ten les tak, že odlítne někam jeskřička. Jo? No, takový les potom chytne jedině, když se vytvoří pořádná nějaká hromada chvojí a foukne do toho vítr, který ty plameny pošle dál, třeba jehličím, kořeny a tak. Rozhodně na suchém rašeliništi by se oheň rozdělávat neměl. To je jedině v blízkosti potoka nebo spíš na břehu nějakých vod, řek, kamení, kde to je mokrý a na tom prostě rozdělat při dnešním někdy rozpoukával oheň, když si udělal trout, třeba kupičku do hrsti sena, tak ví, že to seno musel mít zmáčknutý zprvu. Teprve později se povolí a rozfoukává se z malinkatého kopečku žhavého troudu navrtěného v plamen. A nedovedu si moc dobře představit takovou velkou náhodu, že by z nějaké jiskřičky nebo cigarety snadno chytil v lese listnatým les. Samozřejmě možný to je, ale to musí prostě zapadnout takový oharek do ideálního místa, kde to rozfouká vítr. Ale jak říkám, aby to rozfoukal, musel by to ten vítr umět. A tento tak jako člověk neumí.